Vlčka Trails jsou vlastně první oficiální závody, které se pořádají na Vlčce, protože Vlčka byla dřív ilegální, nám se to podařilo zlegalizovat, za poměrně velkého úsilí se nám podařilo sehnat spoustu materiálů a museli jsme samozřejmě i hodně máknout a teď to tady chcem ukázat, co jsme tady dokázali za ten rok, vlastně respektive dva, co se tady o to staráme. Projdeme to, několikrát to procházíme a zkoušíme, co by tam prostě šlo. Pak kolikrát to i upravujeme, že když něco uděláme, tak přijdeme na to, že to je prostě blbost a musíme předělávat. Lesy a parky Trutnova nám hodně pomáhají v tom, no, vychází nám hodně vstříc. Doufám, že nám prodloužejí ještě další část lesa, aby byly traily další. Vlčka nabízí pro závodníky, co tě napadne. Prakticky můžeš se tady svíst. Na horském kole, klasickým XCčku, jezdí tady kluci na pevňácích, jezdí tady kluci na freeridových kolech a jezdí tady kluci na nekompromisních fulech. Na každém kole si tady užiješ prakticky, jsou tady dirtový skoky, jsou tady dlouhý skoky, jsou tady technický skoky, jsou tady klopenky, lávky, rogarden, která se taky jen tak nikde nevidí, takže jako prakticky co tě napadne, to tady najdeš. Je to nejlepší, co může být v Trutnově, hlavně super, že to je legál a že už to není jen tak někde na oko. Nikdo nám to tady neníčí a furt se to jenom rozrůstá, takže pro lidi, kteří chtějí jezdit, tak super. Já teďka jezdím první rok tady a ještě jsem všechno nelítal, takže furt se je co učit tady. Tak trať se mi líbí, kluci tady hodně dobře připravili od krakonošových jezdců a je to jak pro začátečníky, tak pro pokročilejší jezdce. Dá se na tom dobře zaskákat, dá se tady dobře pojezdit. Trať je rychlá. Hodně skoků, je to hodně ohubu a krakonošovi si fakt jedou.